Od roku 1985 se setkáváme na pozvání už svatořečeného Jana Pavla II. Na diecézní úrovni s biskupem Mladí lidé. Je to už veliká tradice, je to veliká příležitost a příprava také na Světové dny mládeže, protože tam ne každý se může zúčastnit a tady je to takové semínko toho velikého klasu života církve, setkat se svým biskupem ve své diecezi. Na těchto setkáních, na které vás chci pozvat každého do vaší diecéze, je úžasný, bohatý program, jsou tam různé přednášky, workshopy, jsou tam příležitosti ke slavení svátostí, středem je slavení Eucharistie, možnost svátosti smíření, ale především je tam setkání s Kristem, který je uprostřed a který řekl, že je tam, kde jsou dva nebo tři shromáždění v jeho jménu. Toto je velmi silná příležitost zažít živého, vzkříšeného Krista uprostřed nás, uprostřed svého lidu. Tak vás velmi srdečně zvu do vaší diecéze, abyste zakusili nový impuls pro svůj život s Kristem, abyste opravdu byli obdarováni. My máme někdy pocit, já musím něco obrovského udělat, ale opak je pravdou, já udělám maličký krok a Bůh ke mně udělá 10 nebo 100. Je to obrovský dar. Nemějme pocit, že my nějak moc dáváme, dává Bůh těm, kteří o to stojí, kteří tam přijdou. A tak téma tohoto letošního setkání je Neboj se, Maria, neboť si nalezla milostu Boha. Každý z nás je Bohem milován, každý z nás má připravené úžasné dary. Je potřeba nebát se, otevřít se, přijít a čerpat. Těm, kteří se otevřou, dám pít z pramenu živé vody zadarmo, říká písmo. Udělej také ty tuto zkušenost a nepřicházej sám, přiveď mnoho svých přátel, protože tak je to správné.